Přeju prsten Arabely. Ale ona tam tu rybičku je vnitř. Natáčí to vevnitř. Počkej, tak já jí tu otevřu. Ale tady má, no. Já si přeju jedno přání. Abych měl prsten Arabely, který mi splní každý přání. Denisi, co si přeješ ty? Jsi to samý. Takže druhý prsten, který splní každý přání. Ty máš jen jedno přání, jaké? Prsten, který mi splní každý přání. Tak jdi do piči.